A ahoj, já jsem vás všechny hrozně moc miluju a chtěl bych vám říct, že teďka jsem si založil nový channel The Jan Zelenka, s tím, že chci oddělit ty haters a fanoušky a můžete se těšit, protože během teďka toho týdne zhruba to bude nový, nebo vlastně tak nějak teďka už tam bude asi nějak to video. Jsme si s manažerem pronajali studio. Vzal jsem roztomilý hošíky a budeme dělat music, nebo dělali jsme teďka music video o Justinu Bieberovi, nebo Justin Bieber, že? Plně boží, totálně boží. Takže se jako musíte prostě na to podívat, protože plně jako fakt mazec. A na té facebookové fanstránce dislike vlogs, pomlčka, Jan Zelenka, najdete fotky z toho natáčení, takže paca pusu, vaše superčupka.